Gran Premio di Italia byla spektakulo, kamaráde. Tenhle ten MotoGP Pocket bude i takovým, řekněme, amatérským kurzem italštiny, protože pro vás máme spoustu výrazů. Já jsem si žádný italský výraz nepřipravil, ale... Krom toho jednoho. Kterýho? Já umím italsky jenom drž hubu a běž do prdele. Aha, to jsem nemyslel zrovna. Dobře, tak a to umím italsky. To je, že Mugello nikdy nespí. Myslíš to Al Mugello non si dorme? Non si dorme. Non si dorme. Mugello. No, Mugello trošku spalo. Motorky. Ano, ano. Tak, no, musíš tam na ten správný. Zavody. Víš? Tak. Přesně tak. No. No. Samozřejmě Italové jsou prostě, víme, jakci oni jsou, jo? Jsou prostě hodně jako vášniví, ano, že jo? Ano, ano, ano. Mají v sobě jako ty emoce a nevím, jestli mám říct, že jsou jako věrní fanoušci, protože že jsou úplně věrní fanoušci, se teďka asi jako neprojevilo. Mluvilo se hodně o tom, právě ten výraz, který Roman říkal, to no sleep at Mugello, to znamená al Mugello non si dorme, jakože se tam nikdy nespalo. Byl jeden z mála okruhů, kde ta party, to, co se tady u nás děje na těch ostrovačických loukách, se dělo jako přímo na tom okruhu. Ještě se to děje jako v Assenu a v jiných, ale letos to prej byla docela jako slabota. Jako kdyby jste se chtěli někoho zeptat, hele, v životě jsem na MotoGP nebyl, na nějaký jako závod bych se měl podívat, tak vám řeknou prostě Brno, no tak to už vám neřeknou, to je jedno. Řeknou vám prostě Le Mans, řeknou vám Jerez a řeknou vám Mugello. Mm-hmm. Že v Mugello prostě... Mugello. Mugello. Tak, ano. Mugello. Tam bylo vždycky vlastně mraky lidí a kalilo se tam prostě od rána do večera, že jo, si vzpomínáte, dokončil se závod, přelezli ploty, prostě naběhli pod ty stupně vítězů, prostě obrovský zvířata. Žlutý pole fanoušků, kteří tam prostě letos vůbec nebyli. A teďka my si můžeme říct, proč to tak vlastně bylo. Samozřejmě nabízí se to, že je to tím, že už prostě nejezdí Valentino Rossi, že jo? Ano. Oni si tu situaci snažili trošku zachránit tím, že ho teda teďka dali tu, jak se to řekne česky, jakože to jeho číslo dali do důchodu, nebo jakože ho... Vyřadili ho prostě z toho půlu těch čísel, který vy si můžete vzít na motorku. A říkali, že schválně to neudělali na nějaký tiskovce, ale že ho prostě přitáhli na tu cílovou rovinku, aby tam byl trošku ten DAF a trošku si jako zafandili a třeba to tam dotáhlo nějaký lidi. Jo. Ale oni to trošku pokazili jako z té ekonomické stránky, že jo? Maličko. Protože ono, Mugello je prej specifický i tím, že jako kolem nic moc jak kdyby není. Je tam jako málo tak. Prostoru, kde se ubytovat. Když už se někde ubytováváš, tak je to v nějakých prostě dědinách, které jsou relativně daleko, takže potřebuješ třeba půjčený auto, musí se tam prostě nějakým způsobem jako dopravit. A to celkem prostě drahý špás se na to Mugello jít podívat. Ano. Ty jsi napsal, kolik stojí lístek do Mugella? Oni za něho chtěli 190 euro. 170 euro. 170 a to euro. Je to není ten, kde jsi na těch grandstandech, to seš někde prostě normálně jako, na těch přírodních tribunách za 170 Eček. Jo, v Le Mans stejný lístek stojí 90 Eček. Italové prostě měli okurkovou sezónu během covidu, tak si řekli, no tak jak to doženeme tady tyhle ty ztráty, že jo? Prostě napálíme lístky a oni stejně přijdou. Jo, to je takový ten geniální plán, to je takový ten geniální plán, prostě jako hele, lidi teďka, no jako covid, dobře, tak to se nějak přetrpělo, Ukrajina, drahý benzín, drahá nafta, plyn, ropa, elektrika, co si kdesi, bude skvělý nápad ty lístky trošku zdražit, aby se tam ty prachy dostali zpátky, že jo? No, tak dopadlo to tím stylem, že tam bylo v neděli 43 661 diváků v neděli. Slabutka. Což je jako nejmíň od roku 2006. Espresso. Jo, a kdy teda v roce 2012 jich bylo teda jako 64. A teď jich bylo 43. Celkem za víkend 74 tisíc fanoušků. No a právě se teda říkalo, že za tím odlivem těch fanoušků, jednak teda máme krizičku, co si budem, že jo, všechno je drahý, takže jako závody jsou to poslední. Největší legenda závodění za poslední tři dekády, Valentino Rossi, tam nebyl. Počkej, myslím, že si říct, že Biaggi šel do Síně slávy, jakože to je to. Asi tam nikdo moc, jak to bylo během obědové přestávky, to si tam nikdo moc jako nevšiml, tak bylo to fajn, že tam vytáhl. Tam zajel to kolo na 250, to bylo pěkný. Je to Max Biaggi. No a ta cena těch lístků, že jo, no, takže ono jedno s druhým a druhý s třetím a třetí se čtvrtým, tak prostě ta atmosféra na tom Mugellu až taková nebyla, nicméně, naše oblíbené slovíčko, ten závod si myslím, že byl spektákl, jak jsem říkal. Ano. Mnoha ohledech. Ano, ano, dostaneme se k tomu samozřejmě tak, jak jsme zvyklí postupně, jak se budeme bavit o těch jednotlivých jezdcích, ale zase, jak to tak bývá, že nesmíme prostě dělat
finální závěry prostě po jednom, dvou, třech závodech, tak jak ano. jsme tady minule vykládali, jak je strašně těžký předjíždět a jak prostě v tom prostě se nedalo předjet, jo, a že to aero je úplně na pytel a musí to zrušit, což teda s tím souhlasím, aby to no, zrušil jasný, jasný. Všechno, tak v Mugello najednou Fabio Quartararo předjíždí Ducatky, že jo, ano, jako bezproblémově a jako prokousal se z nevím z kolikátýho místa na druhý. Prostě těch předjetí tam jako pár jako bylo. A my vám řekneme proč, jako my to technicky vysvětlíme, proč to bylo možné předjíždět Mugello. Dobře, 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 dobře. Než se dostaneme k samotnému Mugellu, tak si řekneme, že Yamaha ztratila další dvě, teda respektive dvě motorky pro sezónu 2023. Yes. Už na startovním roštu neuvidíme satelitní tým, no tam uvidíme, ale nebude s Yamahama, ale bude s Aprilie. Bude s Apriliema, což je skvělý pro Aprilie. Ale z toho byl prý hrozně překvapený. Byl z toho překvapený? Jo. A nemají žádný náhradní jako plán? Mm-hmm. To znamená, že příští rok pojede v MotoGP pojedou pouze dvě Yamahy. A vlastně on možná tím stejným dechem i řekl, jak se mluví o tom, jestli Toprak půjde na MotoGP, tak vlastně vzhledem k té situaci není pro něho vlastně nikde žádný místo, že to vlastně teďka ne, není možné. Ne. Jako Toprak má smůlu, ten se nikam nedostane. No. A krom toho, že tam budou jenom dvě Yamahy, tak hlavně tam budou jenom dvě motorky s inline čtyřválcem řadovým. Jo, jediný dvě motorky. Zbytek prostě všechno budou V4. Mm-hmm. A hlavně to bude poprvé v historii, kdy na startovním roštu bude víc italských motorek než japonských. No oni to jako, že jo, oni prostě přebírají velení, jak se říká, prostě v MotoGP, to už je jako jasný, že jo. No, takže jako... O to zajímavější bylo, ještě se teda nedostáváme k závodu, pořád se nadechu jako okruh, ale o to zajímavější bylo, že se předpokládalo, že vlastně Ducati to tam vlastně vysmejčí jako od prvního do osmého místa a to, co se vlastně událo během toho závodu, bylo hodně jako nepředvídané a o to zajímavější, že jo. Jestli narážíš na to, že Quartararo jako dojede druhý. Přesně na to narážím, kámo. Tak ano, to jsem taky nepředpokládal. Slyšel jsem, že ho tam prostě posvačej, no, na zdar, no. Dojede třeba desátý a bude šťastný, že vůbec jako dojel desátý. No ale ano, jak Milda říká, i toto mám vysvětlíme. Ano, ano. A já mám tady ještě poslední zmínku k tomu, než se vrhneme na kvalifikaci, jenom krátce takhle jako líznem. Protože stojí za zmínku. Tak je to, že Finsko se letos opět nepojede. Jo, to se vlastně taky jako rozhodlo. Kimi Ring se opět nepojede, oficiální vyjádření je v tom stylu, že stále probíhají homologační procesy toho okruhu, ale hlavně taky prý situace Rusko versus Ukrajina, že by to tam nemuselo být. Ono by to mohlo být uprostřed válečního pole, že jo, jako ta velká cena. Ano. A my jsme měli nějakou zákulisní informaci, že tam snad nějaký jezdec byl testovat motorku a prej snad nezařadil vejš než trojku. To není informace, že jo, to byl myslím Piro dokonce, no, a že vlastně je že celý jedna, dva, jednou dáš trojku, no. Což není MotoGP, to rovno mohli udělat vysoký mítě a mohli jsme tady mít zase zpátky velkou cenu. Že jo, ten okruh je hrozný. Já nevím vůbec, jak to s ním dopadne, oni teda říkali, že 2023 určitě, ale spíš ne. A jestli se tam pojede, tak to bude tragický. No, prostě jako na to budou lidi strašně nadávat a nebude se to nikomu líbit. Tak. Kvalifikace byla přímo, jak bych to řekl? Spektáculo. Jo, to ano, to je přesně to italské slovíčko, které mi tady chybělo. Jsem rád, že jsi naštudoval svůj česko-italský slovníček. Samozřejmě. A občas tady operlíš nějakým s perfektní výslovností řečeným italským slovíčkem. Samozřejmě mě nějaký Ital naškne, ale jako já dělám, co můžu, jo, no, přátelé. Prostě kvalifikace, tam lítaly hromy blesky a motorky se půlily na půl. Jo, no, ale rozhodně už teďka svět ví. No. Kdo je to ten Fabio Di Gianantonio? To je docela těžký jméno, ano, když ho zvlášť, že ho chci říct jako rychle. My jsme ho vždycky jako přeskočili, protože jako to bylo takový to, ani nevíme, kdo to pořádně je. No teď už víme. No, jako kvalifikovat se v Mugellu? Wow. No dobře, tak co o něm teda víme, jo? To, že vyhrál teďka pole position, to sice víme, ale jinak jako nic víc nám to o něm neřeklo. Je mu ten 23 let, to je další informace, která se ke mně dostala teďka po tom jeho výkonu. No ale hele, tak Valda. Tam šlo o to prostě maximálně využít ty nepředvídatelné podmínky, které na té trati byly, čehož ti mladoši, že jo, smeklí. Vytáhli ty svoje kahunas, hodili no, to do toho kolečka předně. To není italský, kámo. Jo, to není, no to není, no, to je nějaký mexický, to že jo. Je, no, tak dobrý. A poslali to tam, že jo. Poslali to tam na tý jako polomokrý trati. Tyjo. Fakt jenom o tom, já, největší kahunas měl asi Marc Marquez, ale ten velice rychle z těch koleček zase vysypal. Zlomeným předním kolem. No a ne, o Marquezu mi budeme mluvit, až se dostaneme. No budeme, dostane, budeme, tak, budeme. Takže tak, no, ale co byste víc chtěli? Tři Italové na italských motorkách, na italském okruhu.
fantastický výsledky pro Rossiho tým. Před obrovským prostě množstvím italských fanoušků. Ano, ano. S úžasnou atmosférou a nádherným prostě žlutě červeno zakouřeným Mugellem. Přesně tak, v toskánských kopcích. Nádherný místo. Jdeme na závod. Pojďme na závod. Kámo, kámo. A říká se, že tenhle ten závod a ty předchozí vlastně krásně jak to je, vytříbřil tu čtveřici, potažmo trojici, vysvětlíme si, těch jezdců, kteří jako jsou kandidáti na ten titul. My jsme o tom tak trošku jako mluvili. Tím čtvrtým, který je takovej jako v závorce, je právě Bastianini, který, jak jsme říkali, on prostě jednou vyhraje a po druhý třeba spadne. Jo? Jo, prostě vždycky to takhle má, že anebo prostě vyhraje a pak je třeba 15. Ale pak máš tady tyhle ty tři jezdce, i když teda Pecco spadl, ono to není úplně jako pravidlo, ale ti tři jezdci, kteří teďka jako byli na bedně, tak tam už je to docela jako konzistentní a začíná to být velmi, velmi zajímavý. No minimálně u Quartarara a Espargara to taky platí. No. U Bagnaia je to takový jako na váškách, protože tomu zase občas jako rupne bedně. Ale už říká, že se jako našel, ne teďka? Teď se jako ale našel. Ty to říkal po každém závodě, že se našel, prosím tě. Jo, no tak jo. No, zase říká, že sedí na nejlepší Ducati na světě a lepší Ducati na světě není a že to je stejně rychlý jak Yamaha. No, Ducati vítězstvím Bagnaiovým se stalo přesně to, co chtěli vlastně od začátku téhletý sezóny. Takhle nějak to mělo vypadat. Prostě na prvním místě musí být tovární jezdec a nejlépe Bagnaia. To je prostě ten scénář napsaný prostě v Borgo Panigale. A čumíš to, kámo. A teď se jim to podařilo. Jo, a pak tam ještě byla, že jo. A pak ty ostatní Ducati byly jako tak to není celá Ducati rodina, oni pracují taková ta sicilská rodina. Sicilská rodina a oni si tam předávají data, prostě a tam je jedno, jestli vyhraje Bagnaia, nebo jestli vyhraje prostě Jack, nebo jestli prostě Bastianini je dobrý. Všichni si můžou prostě ty data přečíst, jo, a spolupracovat k tomu, aby dosáhli toho ultimátního výsledku, a to je, aby prostě Ducati vyhrála prostě mistrovství světa, jo. Jenomže když každý vyhraje jiná Ducati a jiný jezdec, myšleno 21-22 Ducati, tak je to špatný, že jo? Oni potřebují jednoho, který tam za to trošku zatahá pár závodů za sebou. Jinak to tam zase Quartararo jako vysmejčí na konci roku. Přesně tak. A vyhrát jako v Mugellu na Ducati, to je prostě splněný sen každého jezdce, který na Ducati jede, jo? Takže tam se furt zmiňovalo. Italský jezdec, italská motorka, italský tým a italská velká cena. To je prostě, to chceš, když seš italský závodník, tak chceš vyhrát Mugellu. No, Mugello. No, v boxu potom jako teklo proseko proudem a padaly objímačky a všichni jsme nejlepší kámoši na světě a máme se hrozně rádi a jenom s tebou, Pecco, ten titul vyhrajem. A pak si nasadili ty červený klanovský nosy a vyfotili se u toho. Tak to jsem neviděl, fakt. No, jo, to celý ten tým tam měli ty červený klanovský nosy. Nevím, co to mělo přímo jako symbolizovat. Asi jakože, nevím, asi že sranda. To, že Pecco Bagnaia zajížděl časy kolem 1.47, tři kola před koncem, to byly velmi nízký časy, tak prej prostě jako lidi v pedoku jako kroutili hlavama a říkali si, tohle je něco jako nadpozemského, chtěl jsem zase říct zpětá kolo. No, to klidně říkaj kurz zpětá kolo, jo, to mi to nevadí, ale pro Bagnaia to Mugello je taky dost, mělo velký význam loni, že jo, ano, jako krešnul hnedka ze začátku toto a označil myslím ten pád jako zlom v boji o titul, že jo? Ano, ten moment, který mu to prohrál, tak tím, že to teďka zase jako vyhrál a zase se vrátil, jak kdyby, když ne úplně, pořád tam bodový náskok Quartararo je veliký, ale zase se vrátil teda zpátky a jako je tam, kde má být. Minulým díle, protože se o tom hodně mluvilo, jsme bavili se o tom, a protože vlastně Le Mans tím je takový známý, že se tam těžko předjíždí, bavili jsme se v minulým pokecu, proč to tak je, tak v Mugellu se předjíždělo hodně a i Bagnaia vlastně na začátku z té startovní pozice, ve který byl, tak ukázal jako pár krásných jako předjetí a bylo na co se koukat. No. On teda říkal, že se prál s gripem na zadní kolo, což bylo vidět, a on říkal, že to hlavně bylo vidět při brždění do San Donata, kámo, což je ta první táhla. Já jsem úplně zapomněl, ty jezdíš ty MotoGP na tom PlayStation. Já znám dokonce každou zatáčku, kámo, jo, na tom okolo. Dobře. A já s tím jsme se dostali totiž na věc, kterou bych tady chtěl jako vyhlásit, jako soutěž pro soutěž. Všechny fanoušky MotoGP pokecu. Pokud vlastníte MotoGP 2022, MotoGP 2022, tak tam jsou ty žebříčky, jo? Ty, jak se jako zajezdí ty časy, prosím vás. Každý z vás, který se, a teďka, který okruh máš nejoblíbenější? Mugello. Který se v Mugellu
umístí před jezdcem s takovým nenápadným nikem Rossi Lover. Je to psáno Rossi, tak jak Rossi Lover, Rossi Lover. Jo, tak kdokoliv bude před ním, tak má ode mě tričko zadarmo. Wow, dobrý, dobrý. I push hard, but jo, then I lost yes. the front, jo. Takže Mildo, ty musíš hodně trénovat. Jo, jo. A když to bude nějaký jiný okruh, kde si říkáte, že jsem dobrý, tak to tam zajeďte, řekněte mě. GP22, ano, ano, Mugello, PlayStation 5. A ještě nějaký nastavení tam musí být, ne? Jako, ne, prostě ne, jako to už je, to, ne, to už je úplně v klidu. Tam, tady tam na ty time triali, tam to tam není, jako. No, ne, jakože třeba, nevím, jako ty, jak se tomu říká, pomůcky, jako takový, že to třeba ne, to je jedno, to oni tam nebo tam, co ti pomůže, když si dáš právě hodně pomůcek, tak nikdy nezajedeš rychlej čas, takže čím víc si toho vypneš, tím líp pro tebe, chci tě vidět. A když zajedete nějaký okruh, který se vám jako líbí a řekněte, hele, Mildo, tady mě jako poraž, tak napište do zpráv myslím, a jdeme na to. Myslím, že bych měl tu soutěž časově omezit, protože za chvíli těch lidí bude tolik, protože my už nebudeme mít co rozdávat. Arabiata 1, Arabiata 2, že? Ano, ano. Dvě, že? Taky to tady. Jsou ty esíčka Arabiata. No. A pak ten výjezd z té pravé do kopce přes slepej horizont? A to nevím. To bude jedno z těch, já tady ty slova mám, ale nevím, co to je. No není to, možná, že to je Borgo San Lorenzo, protože to je ta část toho okruhu, která je nejblíž městu San Lorenzo, ve kterým jsem byl. Mě zajímalo, že se jmenovalo Lorenzo, já jsem byl na motorce. A chtěl se podívat na města, který se jmenuje Lorenzo. Jo. To tam hezký. Ale nějak moc to tam jako nevalilo. Tak, jdeme na Quartarara, kámo, jo, přirovnávají ho ke Stonerovi, to, co on dokázal na Ducati, že prostě dřív tam ti jeho spolu týmoví kolegové prostě jezdili vzadu, on vyhrával. Přirovnávali ho k Marquezovi, nadpozemské schopnosti tady s touhletou motorkou, no jako vůči těm jiným, jako Yamaha jezdcům je to úplně jako masakr, předový ten musel dom kanálama, to jako... No, jako jak on, tak i Lynn Jarvis, že jo, prostě to berou jako neskutečný prostě vítězství v vozovkách, no. Že Quartararo prostě se o tom vyjadřoval, jako že jel dokonalej závod na úplným limitu, jo, všeho, a to bylo vidět, tam byl moment, kdy se mu to takhle celý rozvonilo v nájezdu do první, jako jel celou dobu jako totální hranu. On už myslím o třech závodech tuhle sezónu řekl, že to byl jako jeho nejlepší v kariéře, byť ho nevyhrál, vždycky řekne, byť jsem ho nevyhrál, byl nejlepší, protože jsem prostě, no, a teď to o Mugellu řekl taky. No, ale jo, no. Rozumíš, jo, takže on jako furt posouvá ten svůj limit. I tomu jako, jednak mu ti to úplně jako brutálně zvedá sebevědomí, podle mě, ale hlavně mu se dobře povedl ten start, a hlavně se za těma Ducati prostě jako nezasekal. Kam? A teďka já jsem se teda úplně přesně nedíval na ty top speedy. Mm-hmm. Jaký byly ty rozdíly, ale mám takový pocit, že... Nebylo to tak hrozný. 5-6 km za hodinu. Už to není žádných 10 nebo 12, přesně. A teďka nevím, ale kde tady tohle to vzniklo, protože já jsem si původně myslel, že oni totiž nasadili v trénincích jinou kapotáž, která právě měla být způsobená k tomu, aby měla menší aerodynamický odpor a měla menší rychlost na rovinkách. Ale oni se do závodu vrátili k té původní, protože prej tady ta upravená zase měla nevýhody někde jinde a ty převažovali vůči tomu top speedu, který on získal na té rovince. Takže to nebylo ani tou kapotáží. Takže jako kde se stalo to, že nestrácel takovej parník na té cílové rovince, je mi absolutní záhadou. Luca Marini, který sledoval teďka top jezdce, protože se pohyboval vlastně v té top 6, dejme tomu, a startoval vlastně z předních pozic, řekl, že vysledoval, že ti top jezdci, Aspargaro, Bagnaia a Quartararo, že mají speciální chemii s jejich motorkama, že prostě oni tu motorku cítí úplně jinak, že on když prostě sledoval, jak jdou na plyn, jak jedou rychle, ale přitom ještě šetří gumu, že to je prostě zatím něco, co úplně jako nepobírá. Prostě speciální chemie, kámo. Nicméně, proč se dalo v Mugellu teda předjíždět? Tak, já budu mít jedno, ono tam bylo asi víc vysvětlení. Krafar to komentoval tak, že tím, že tam jsou právě ty arabiáty, což jsou, ty to možná vysvětlíš líp, ale to jsou takový ty esíčkový zatáčky, kde ty prodáš jednu zatáčku, abys získal jako lepší nájezd do té následující, což většinou bývá v těch esíčkách, tak tam bereš jako při tom nájezdu do té druhé zatáčky třeba střed tratě, jo? A to je právě místo, kde ty necháváš hodně prostoru okolo, kde tě ti jezdci můžou předjet. Přesně tam tak, přesně tak. A tam vlastně nestačí, tam je to jenom o tom, že ty si vlastně na tom výjezdu přidáš toho plynu lehce víc, protože můžeš, protože si to táčku víc otevřeš a dostaneš se na úroveň toho jezdce, který chceš předjíždět. A to už je to pak klasický standardní blok pás, že jo? Tak. Kdy mu neumožníš tu jeho stopu, kterou on si nachystal na výjezd zatáčky, tak ty mu to tam prostě dopředu šoupneš a on už to nemá jak vrátit, protože se ta zatáčka se za tebou jak kdyby zasekne. A jestli se teda někde odírali kapoty a lokty, tak to bylo právě tady v těch arabiátách. Tam bylo hodně soubojů, hodně se tam předjíždělo, hodně se tam třelo o sebe, jak se říká. No a Yamaha a rychlost zatáčkách to známe, že jo, ano. Takže to jako tomu vyhovovalo tam, prostě, ano. Nebo jako to byl ten předpoklad pro to, aby
Quartararo tady tohohle mohl využít, že? No Kvartík řekl, že před závodem Yamaha furt řešila, nemáme top speed, ale pak si prý nějak jako uvědomili, že top speed řešíš jako v jeden moment na každý kolo, jo? Prostě na té cílové rovince tam jedeš ten top speed. A že když vlastně se zaměří třeba na jiné části té motorky a tratě, naberou ten čas jako prostě jo. Někde jinde. A tak to byla vždycky celá filozofie. To byla celá, jasně, no. Takže na to ještě šli jako teďka ještě jako víc, no. Jenomže ty musíš zase vzít jako v úvahu to, jak ty tratě vypadají a kolik ten rozdíl ti udělá a kde ti udělá a hlavně taky i to, že ty si sice rychle v zatáčkách, ale jako když nemáš kudy předjet, tak si stejně v pytli. A nevím, jestli ti to podaří přede na rovince, tě přede někdo na rovince, tak je ti úplně jedno, že jo? No a tady to, dalším z faktorů, proč se v Mugellu předjíždí, je ta dlouhá cílová rovinka. Oni řekli, že prostě tam na těch brzdách, že to prostě bylo možné, že tam je tolik toho prostoru, ale když seš jako kámo, a i na té videohře já se spotím, když jedu na té cílové rovince a nedej bože vyjedu z té trati, tak normálně ve mně hrkne, byť je to jenom na obrazovce. Já si vůbec nedokážu představit, že bych nedobrzdil v Mugellu cílovou rovinku, to je jako strašný. No a teď kolik oni tam jezdili? 300 šede? No teďka však Martin zajel rekord absolutní zase to o něco zvedl. 360 snad 7 nebo něco takový. 226 mílí a teď já nevím. Já myslím, že 367, no prostě masakr, to už je vzletová rychlost stíhačky, ne? Nebo něco takový určitě. Masakr. Nevím, ale hodně ten moment, jako kdy ty tam jako dobržuješ ty vysoké rychlosti, asi za někým, kdo má ty křidílka a teďka vyjedeš z toho špinavého vzduchu do toho čistého a tak. Cucuje tě to za tu motorku a tak. To jako, musí fakt jako hrozný, no. Ale že Spargaro na třetím místě na Aprilii chtěl ten závod vyhrát, kámo. On byl naštvaný, že se nekvalifikoval líp, ne? Něco tam jako tom házel rukavicama, protože mu něco nevyšlo. Nevím, jestli mu sklouzla noha na stupačce nebo něco, tam byl jeden nějaký moment. To kolo, kde on chtěl dát nejrychlejší čas, mu úplně jako nevyšlo. Zajel jako docela dobře, ale... A, takže on s tím šel do toho závodu, no a samozřejmě zase, že ho startoval trošku dál, musel se trošku prodírat, no ale furt fantastický výsledek, že jo, Aprilia prostě na bedně. On teda konečně má smlouvu za Aprilii, jo, chci říct. Ano. Zajímavý, že má i Vinales na 2 roky, no a k tomu se dostaneme. Před závodem jsem si tohleto říkal, tyhle, to není možný, jako, ale... Oni jako dělají progres, tam je věc, prokousá. Tam je věc, no. A dostaneme se u toho k tomu Vinalesovi, jo, můžeme to jenom zkrátce teďka říct, že prostě ve Vinalesovi je něco a v té jeho jízdě, co my zatím navenek úplně nevidíme. Ano. Nicméně musí si toho být dost dobře jako vědom manažer toho týmu, že si ho tam jako na ty další 2 roky jako nechal. Ano. A teďka to není poprvé, ale zase se v Mugellu stalo, že on prostě v jistou fázi toho závodu je extrémně rychlej. Kdy on... prostě je schopný jezdit časy, co zajíždí jako Baňaja. První. On myslím jezdil nejrychlejší časy jako jo. Ke konci toho závodu a prokousal se o 12 pozic. Řekneme si to, až se k němu dostaneme, ale on jako jel fantastický závod. On kdyby začal vejš, tak jako doví, co by se jako stalo. Spargaro jako říkal, že se snažil využít toho těch prvních kol, kdy vlastně máš plnou nádrž a že prostě s tím se jezdci jako trochu takhle ještě perou. Ale to, že vlastně startovali na prvním místě DiGiantonio, že jo, Marini a Bezeki, řekněme 3 méně zkušení jezdci, ano. Předpokládalo se, já jsem to předpokládal, že si s něma jako velice rychle jako vypořádají ti ostatní. Mm-hmm. Spargaro to sám říkal prostě, že jel za ně a říkal, jo, oni prostě udělají chybu, jsou nováčci, prostě někde se něco stane a já pak budu moc v pohodě předjet. A že se to nestalo a že jako bok dolů před tím, jak oni to zvládli, že prakticky neudělali žádnou chybu, ti 3. O Espargarovi se mluvilo, že ukázal neobvyklou agresivitu právě při těch prvních kolech, když jako předjížděl a jako kamaráde prvních 5-6 kol jsem si docela pořval u té televize. Jako to, protože tam prostě byly předjíždění v takových místech, kde si říkáš a jako Espargaro i Baňaja tam ukazovali jako fakt jako zajímavé věci, to bylo super. Aprilia nasadila nový motor, který má prej jako extra smooth, jako úplně jako extra jako jemnou a plynulej jako podání toho výkonu. Takže to si jako velice, jak Spargaro velice pochvaloval. Ano, ano. A já jsem to chtěl říct teda až u Savadoriho, ale to je jedno, řekni to tady u Espargara. A v jednom z těch tréninků Savadori měl na té zadní podsadovce jako vzadu přítlačný křídlo. Jo, jo, oni to testovali. A teďka... To už vypadá takový jako... Jako úplně za chvíli, myslím si, taky ty dvouplošní, jak mají formula DRS, kdyby to ještě dali, otáčet to ještě budovat. Jak to vzniklo?
Espargaro si prej jako stěžoval, nebo stěžoval, že jedna z těch jako věcí, která by se mohla zlepšit, je, že v určitý moment on nemá dost přítlaku na zadním kole a není schopný si nastavit třeba silný z motorovou brzdu, což by chtěl. Jo? A tady právě to aero na tom zadním tom, to mělo mu přinést. A on říkal, že ne, tohle jako není žádná jako prosondu králíku blbost, ale že to mají ověřený z větrného tunelu, že to opravdu jako nějaký účinek má. Nicméně nenasadili to do závodu, ale Savadori to zkoušel. Espargaro ještě předtím, než naskočil do tryskáče a letěl domů, tak řekl, že příští týden se jede v Barceloně, což je jeho, home GP, jakože jeho domácí velká cena. Říká, cítím se nejlíp, nebo jsem v nejlepší formě za celou svou kariéru a jsem na nejlepší motorce, jakou jsem kdy měl a jedu na svůj domácí okruh. Neopomněnul taky říct, že by to nikdy nedokázala Aprilie bez něj. A on by to nikdy neukázal bez Aprilie. To bylo už takový doštěky toho podepsání té smlouvy, ano. Aby to bylo tak nějak jako, aby tam nikdo náhodou jako nedal třeba mizící Ingols nebo něco takového. Já jsem zvědavý, no, jestli dosáhl jako fakt svýho, nebo tam musel dojít nějakému kompromisu, no do toho mi nikdy, to se nikdy nedozvíme. Ano, možná ano. Nikdy a tak na ty tiskovce se docela usmívali, takže jako... Až vyjdou nějaký memoáry. Tak. Kdy Valentino Rossi napíše svý memoáry? No tak už je o něm napsal, že jo, už je o něm napsal Matt Oxley, těch, ale jak jsem tady prezentoval tu knihu. Ale on sám by tam rozkryl všechny. Jo, špínu, jako. No, jo. Na všechny. Na všechno. No, jak to opravdu chodilo v tom pedoku. Jak jo, to bylo s tím pečením těch gum. Jo. Jak to bylo s tím rokem 2015, si prvním dočím spikla celá Dorna, španělský král. No. Jo. Na čtvrtém místě Johan Zarco. Který ke konci závodu jako zatáhl. Já jsem překvapený, já jsem tam čekal někoho jiného. Já si myslím, že tam byl ten Bezzechy, on byl nakonec pátý. Ne, on se před něj dostal a taky kratovalo právě v té překlápěci se před něj dostal. Zarco využil přesně to, o čem my jsme tady mluvili, jakým způsobem se dalo v Mugellu dobře předjíždět. No a pro něj to můžeme brát jako nějakou takovou jako zase trochu spruhu, ale ono ta jeho pozice jako v rámci té hierarchie Ducati už je jako jasně asi daná. Jako testovacího jezdce, že jo, takže já si myslím, že tam už u něj žádnej, ne potenciál, ale jako žádnej jako zázrak cíl jako... nějaký jako vyšší, že už ani z jeho strany jako není. Myslíš? Jako, že to už jako tak jako, no jak kdyby mu chyběla ta dravost, kterou mají někteří ti ostatní, no možná, že už se tak jako pasoval fakt do té role toho testovací, nebo ne pasoval, on v ní je, ale jako, že se s tím nějak jako smířil a prostě ví, že tady budeš smrkat, bude, no. Tak konec konců je to náš pořad, můžeme si dělat, co chceme. Tady není žádný rejže, který by nám teďka tady napadal. Můžeme zpátky k programu, Romane? Prosím. Výborně. Začni nějakým italským slovíčkem. Jsme u pátého místa. Marco Bezzecchi. To se takhle čte? Já nevím. Mně se to tak líbí. Není to jako Lamborghini, který se čte Lamborghini? Možná. Italové, řekněte nám. Bezzecchi. Ten hodně zapůsobil, protože je to vlastně nejnovější nováček v MotoGP, když to takhle řeknu. Moc se od něho nečekalo. A jak jsi říkal, tady od těchhle, od něho a od Luca Marinyho se očekávalo, že si je tam všichni pěkně jako pojí. A on vedl třetinu závodu. A on vedl třetinu závodu, no. Takže určitě se, že jo, VR46, Mooney Racing tým se velmi radoval, když tam přijeli do toho, tam byly jako velký oslavy, Učio tam vyřvával, že přeřval tam ten rozhlas, jako co tam byl toho komentátora. Takže obrovský úspěch pro, tohle bylo vlastně vítězství Akademie Valentina Rossiho, kámo, jako kluci z Renče tam teďka jako dali, ale jako, co si budeme. Já si myslím, že na tom Mugellu oni tady ti italští jako borci budou mít najetou jako extrémní. No masakr, to, takže to bude výhoda vůči ostatním. Šesté místo. Luka... Víc o Bezzechim neřekneme. Neřekneme. Dobře. Šesté místo Luca Marini. Stejně fantastický výsledek jako Bezzechi. Zhodnotil to tak, že se strašně moc naučil. Mluvil jsem o tom, že tam osledoval jako tu chemii a on prostě říká, že ta preciznost těch top jezdců, že prostě oni jsou ti nejlepší na těch jednotlivých motorkách a že to je prostě vidět, je to cítit a prostě na to potřebuješ čas. Tak on to nějak ten čas jako... potřebuješ na to, abys dokázal pracovat s těma pneumatikama. Jo? To šetření těch gum, i když jedeš hodně rychle, je ta věc, kterou nabereš jenom s těma zkušenostmi a to je to, co oni někdy ztrácí vůči těm pardálům starým, co tam už nějakou dobu jezdí. Ano. Jo? Marini už po testech v Jerezu prej našel nějaký správný směr, kudma by se jako měl s tou motorkou vydat. Ale přesto, teďka v tom Mugellu měl problémy v posledním sektoru a třeba na výjezdu na cílovou rovinku, tak tady jenom tam ztrácel 0,2 vteřiny. Jo?
Takže jo, a ještě teda říkal, že oni se vlastně ptali, jaký to bylo prostě jako jet tak vpředu a bojovat ty přední pozice. Uh-huh. On řekl, že to je úplně to stejné, jako když bojuješ o tu 10. nebo 11., že bojuješ furt stejně jako intenzivně, že jo? Jo, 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 jasný. V tom jako z tohohle hlediska v tom jakoby jak není rozdíl. Na 7. místě celkem překvapivě Brad Binder. To je prostě nedělňák. Začíná se to o něm říkat. Brad jo? Binder, tak jak, to je prostě nedělňák. Tak jak Rossi vždycky našel něco v neděli, že třeba ne moc dobrá kvalda, startuju někde 5., 6. místo, pak to tam jako vyhraju. To je něco jiného, Rossi to dělal schválně, aby pak ten závod byl zajímavý. Jo, jo, jo. On věděl, že na to ten pomálil ty kvalifikace, aby to bylo víc ubrál, aby pak mohl všechny předjet. Ano, ano. Jo. Ale Brad Binder, ten je většinou někde jako hodně vzadu a proškrábe se jako nahoru a taky nekončí jako špatně, taky dělá maximum jako s tou motorkou. Takže u něho to jeho místo bylo brané, on šel z 16. na 7. místo. Hlavně si myslím, že to je teda jediný z té skvadry těch 4 KTM, co má to svoje místo pro příští rok jako je relativně jako jistý. Určitě, zajíždí s tím. Protože třeba Oliveirovi, který je až jako na 9. nebo až je teda 9., tak už jako se jako jemně naznačilo, že kdyby chtěl do těch 3, tak může. jo. Jo? A tam už podle mě se tam otvírá místo pro jako Jacka Millera, podle mě do té KTMky. Tak uvidíme. No, já mám Millera napsaný u Hondy, kámo. Já? Tak já si myslím, že to bude ještě zajímavý, hele. Kdo bude, se kde jako upíchne. No. Ale kdybych byl teda Miller, šel bys radši do KTMky nebo do Hondy? Jako do KTMky. Že jo. Já si myslím, no, že on by jako zajel určitě líp na KTMce než na té Hondě. Já si to myslím taky. Že Honda si myslím, že jako my jsme teda se motáme teďka. Honda má jako před sebou podle mě jako fakt ještě dlouhou cestu. KTMka teda jako se teďka zdá, že jako taky, ale nevím, je to můj subjektivní názor. Myslím si, že KTM je lepší pro něj než Honda. No a kde se vzal? Tu se vzal na 8. místě, byl Takaaki Nakagami, který vlastně, no, byť my ho tady odepisujeme a možná Honda ho odepisuje, nebo se o něm tak jako mluví, tak on tak nějak je většinou jedna z nejvyšších umístěných Hond. No. V tomhle závodě byl, takže bez tak to těm Japoncům, zase si představme, jak tam sedí v tom boardroomu ti dětkové těch velkých RCRC korporací a tak. No. Tak oni zase řeknou, no tak jako zajíždí nejlepší Honda, no ne, že zase bude jezdit dál, jako, zase bude jezdit dál, že jo. To se asi nebude líbit, nebo takhle nebude líbit, to možná neocení ti ostatní jezdci, protože to zase stalo v tomhle závodě a prej se to o něm jako ví a říká se to o něm, na Nakagamim, je to, že on je extrémně agresivní nebo nebezpečný jezdec na předjíždění. Mm-hmm. Jo, a že to o něm jako pedok jako ví, že prostě dostat se před něj je těžký a složitý, že on prostě jako ti to místo nechce dát. Mm-hmm. A teďka na tom závodě dopratil právě Rins, kámo, který byl extrémně našranej. To bylo kvůli Nakagami. To bylo kvůli Nakagamimu. Tam došlo k tomu, že Rins ho vzal na vnitřek, právě ten klasický jako block pass. A Nakagami, ono to nebylo vidět, ono to neměli na záběrech z kamer, z televizních, ale myslím, že bylo to na těch kamerách, co jsou na okruhu, normálně to CCD. Tak on jak se dostal před něj na vnitřek, ale to bylo takový, že Nakagami totiž za to nedostal žádnou penalizaci, za ten manévr, o kterém Rins řekl, že byl extrémně nebezpečný. Mm-hmm. A nedostal to proto, že Rins prej nikdy nebyl úplně před ním. Mm-hmm. Jo? Takže ta situace byla taková, kdy Rins byl takhle na vnitřku, Nakagami byl takhle na vnějšku a takhle mu to zavřel. Jo? Že tam prostě to místo jako nenechal a takhle ho zavřel. A Rins do něho narazil a spadnul, Nakagami jel normálně dál a nic se mu nestalo. A na což teda Rins jako si hodně stěžoval, říkám, že jako na race control jako byl naštvaný, dokonce ten tweet, co potom dal na Twitter, tak pak smazal už tam není teda. No, hrozný víkend. Nakagami se k tomu jako odmítl vyjádřit, tady k tomuhle konfliktu s ním. No a hrozný víkend pro Suzuki, kámo, od té doby, co řekli, že už nedojedou další sezonu, tak nedojeli ani jeden závod, že? Špatný. Ani jeden jezdec, ani jeden závod. Oni říkali, že když už jsme teda u nich, že měli obrovskou nestabilitu na brzdách Mugellu, že prostě ta motorka jim skákala jako zleva doprava, zprava doleva. A že bohužel v Barceloně očekávají, že to bude ta stejná situace, že tam bude větší vedro. Tohle který by měl vyhovovat. Aspoň papírově, aspoň nějak. Nevím. 10. místo Mark Marquez. A tady toho máme hodně. Tak. Já načnu to téma tím, že je zajímavé sledovat, jak se ty vyjádření, jak Markéze, tak Puiga prostě a Hondy obecně jako mění. Jak v průběhu času se vždycky zvolí jak kdyby jeden problém, který oni identifikují, budeme o něm mluvit, pak ho teda zase upozadějí, pak se zase vrátí. Markéz už moc krát řekl, že ruka není problém.
Je to tak? To řek. Už moc krát řek. Jsem na dobrý cestě. Že ruka není žádný problém. Že prostě teď už je to v motorce a že potřebují co si kde se takovýhle keci debilní. Bum, prásk, Mugello, typek na operaci, protože nemůže na té motorce takhle jezdit dál. Mm-hmm. On vlastně tak řekl, že jako jeho život je docela mizérie, že ta motorka ho fyzicky tak dodělá po víkendu, že první tři dny doma po GP jenom sedí, pak že začne čtvrtek nebo středa teda šlapat na kole, jenom jako spodní část těla, pak že jeden den si dá nějakou, jako aby se dal trošku do formy a pak zase jede na víkend, který ho zase jako dorazí. No ale hlavně taky, když jak už začne teda s těma rukama něco dělat, tak za sebe nasype pár prášků proti bolesti, aby vůbec jako mohl. Tak. Jo, takže vlastně on je totálně vyřízený, já jsem to předtím takhle úplně neviděl, že to je takhle špatný. No a on si myslel, že vlastně s tou rukou už nic neudělá. Projednával to s největšíma specialistama prostě na tuhle tu část těla jako vlastně po celém světě. A oni mu zavolali v pátek na tu velkou cenu. A on říkal, kdyby mě zavolali ve středu nebo ve čtvrtek, tak jsem ani do Mugella nejel. A řekli mu, že něco objevili, nějaký specialista v Mayo Clinic, což je nejbrutálnější, jako nejlepší, to nejlepší, co můžete mít v Americe, Mayo Clinica. A řekli mu, že našli ten problém a že to potřebují odoperovat. A je tam rotace ty kosti. No. Že to blbě srostlo, že tam je rotace nějaká. A oni mu tu ruku musí znova zlomit. A znova ji jako správně jako sešroubovat dohromady. Na to by mohli povolat Valentína. Tomáš vole čtvrtou, pojď si tady vybít vztek. Tomáš vole čtvrtou operaci na stejný místě jako na stejné ruce. To už je docela jako... No a samozřejmě teď tam bude ta záležitost s tím, že ta operace samozřejmě může se povíst, ale taky se povíst nemusí. S tím se jako tak trošku nepočítá, může se to stát, může to být, nebo takhle. Rétorická otázka. Je tohle konec Marka Markéze, Romane? Tak, odpovím ti na to zase otázku. Ano. Prej se jich ptal, jak dlouho bude trvat rekonvalescence. Ano. A oni mu řekli, že když se ptáte takhle, tak to ty operace vůbec nechoďte. Oh. Takže on jako... To nevíme. My nevíme, jak dlouho bude trvat, než se mu ta ruka dá zase zpátky. Abych navázal na to, že jak on se cítí unavený, on prostě řekl takhle už dál. Nevíš, že to bude prostě za měsíc, za rok, nebo nikdy. To nevíš. On prostě řekl, takhle už žít nechci, že prostě to by bylo na to, že bych to vydržel maximálně tenhle možná část příštího roku, pak bych s tím seknul, takže tohle byla pro něho jediná možnost. Jeho brácha řekl, že měli večeři a na ní Marquez po tom kólu byl velmi uvolněný, protože když se vlastně dozvěděl, že tam je fakt problém a je možné ho řešit, zlepšit, no. Takže jako, že byl jako nadšený. On do ní vkládá obrovský naděje, on řekl, že doufá, že mu ta operace změní život. Tak a teď. Půjde na tu operaci. Ty říkáš, neví se, jestli se to uzdraví za 2 měsíce, za rok. Vzpomeňme si, že po těch posledních operacích ta jeho rekonvalescence byla snad 6 nebo 7 měsíců. Takže tohle nemusí znamenat jenom do konce této sezóny. Ale on ještě se může zase, pak se zase bude dávat půl roku do formy. Takže on reálně, podle mě, jestli začne být nebezpečný, tak to může být až v roce 24. Může jestli vůbec. Být. A jestli vůbec, přátelé. Tohle je jako největší otázka. A tohodle MotoGP pokecu. Je to konec Marka Markéze? Napište nám, přátelé. Já si myslím, že ta psychika se mu přibyde rok, dva. My s Mildou si napíšeme normálně na papírek ano, ne, dáme to do obálky, vložíme to do časového trezoru a za rok a půl to otevřem, aby jsme viděli, jestli jsme správně vyhodnotili tuto situaci. A dáme to i jako nadpis k dnešnímu úvodníku MotoGP pokecu, kámo. Jo? Ano, myslím, ano. Že by to lidi nalákalo. No tak. Je to konec Marka Markéze. Vědět odpověď na tu otázku. Jo, a my jsme ji tak nechali nějak tak jako otevřeno. No, za Markézem nakonec skončil Fabio Di Giantonio. Známý to teď jezdec, že? Velice známý jezdec, který jako 11. místo je prostě pořád úžasný jako výsledek. Fantazie. Hlavně no. pro Gresini, že jo? Gresini, odkud se vzali, jako v podstatě dělali tam jako křoví, jo? Dá se říct MotoGP. Teďka s Bastianinim, že jo? Vyhrávají. A jak to bude s tím Di Giantoniem? Jedna vlaštovka jaro nedělá. Ano. A Di Giantonio, hele, když si vezmem, jaký on měl začátek, kdyby ty sezóny, jo, jako blbej, jo. Aha. Tak já jsem vlastně teďka... My jsme ho vždycky přeskočili. No, přeskočili. A kdybychom ho přeskočili, tak už jsme zjistili, že on měl zdravotní problémy. Aha. On trpěl prostě nějakými následkama, prostě potravy z jídla nebo něco takového, což kvůli tomu on musel vynechat nějaký testy, co si kdesi, a ještě v závodech, ještě v Mandalince na to jako trpěl, aha, jo, a ještě prostě nebyl úplně 100% fit. A že teprve jak kdyby teď jako dohání prakticky ten ztracený čas, který měl na začátku té sezóny. Teď mě napadá jako téma,
který jenom jako zmíním, a tohle to se třeba hodně otevřelo tím, jak třeba Netflix natočil celou tu sérii o Formuli 1, že vlastně za každým tím jezdcem, i tím posledním, mě třeba strašně zajímá jako Dovi a tak, je vždycky nějaký jako příběh, jako velký, jako zajímavý, protože nikdo z těch jezdců není špatný jezdec, to jsou prostě topíci jako na světě a vždycky tam je nějaký důvod, proč jsou, nezajížděj a tak, víš co myslím, jako že prostě vždycky je tam příběh, jo, no, a jako to vím, je jako zajímavý. To tohle. Jako vím, to máš pravdu, na jednu stranu takovýhle příběh, když prostě vždycky, když budeš dostatečně hluboko hledat, tak si něco takového najdeš. Já nevím, třeba Vinales prostě teďka byl 12, protože když ráno snídal, tak mu moucha sedla na talířku. Ne, to jsme teďka vzali někam úplně jinam. Jo, ty víš, co jsem tím jako myslel. Nevím, co s tím myslel. No, že jako to je zajímavý, jako že teď no se je, o něm, no teď je, on zajel dobře no k Valdu, no tak je, se o něm píše, tak o něm no víme víc jako informací. Já jako si fakt mohl takhle jako najít o každém prostě. No tak mohl, no a kdo aspoň se o něm teďka jako píše. Kdo víš, co má teďka Vinales za problémy, třeba nějaký problém. Hele, on třeba se to rozvíme později. No ale on, když jsme teda u něho 12. místo, on se prokousal ze 24. pokud se nepletu. Vinales. Jo, 24. místo, 12 pozic nahoru se prokousal. To je jako, zvlášť tam, kde jedeš a tak dál, fantastický výsledek. Takže on je nakopnutý, samozřejmě mělo by se to začít projevovat trošku. Něco v tom Vinalesovi je. Jo. Oni to musí rozvousknout a musí se to někde vytáhnout na povrch. Tak, za Vinalesem Jorge Martin. Chudák dostal tři místnou penalizaci za to, že zpomalil, myslím, že právě Vinalesa v kvalifikaci nebo kde. Že mu tam vyjížděl z kačírku a tam on se obhajoval takovým jako úplně jako stupidním tím, že říkal, no jo, ale já jsem to kačírku vyjel, protože mě nějaký jezdec vytlačil, já za to vlastně nemůžu. Aha. Co to je za nesmysl, že jo? Takže už ten kačírku jsem, tak musím vyjet tak, ne, abych jako nikoho neohrozil, že jo? Jaký je rozdíl v tom, jestli mě do toho kačírku někdo vyvez, nebo jsem tam vyjel sám? To je pravda. To bylo na vstupu. My se bavíme o výstupu. Přesně tak. A on jde taky pod nůž, že jo? O něm se mluví, že on jde na operaci taky. Nevím, jako, jak to bude závažný, ale podle mě, jestli půjde teďka, jestli půjde, nebo jestli to bude během letní přestávky, ale on má taky, on říká, že mu usíná ruka. To je něco, jak měl Quartararo. Tak asi. To je ten karpální tunel, něco takového. A že se mu to prostě projevuje v některých závodech, nevím, jestli to bylo teďka, ale zatím on vysvětluje, nebo tím on vysvětluje ty svoje. Aha, tak vidíš, jo? To už jsme zase objevili, proč Martin teďka takhle pitli. No, tak samozřejmě. Samozřejmě. No, za Martinem dojel Alex Marquez a ten nás vůbec nezajímá, jo? Ten nás vůbec nezajímá. Ale zajímá nás Jack Miller, který dojel na neuvěřitelném 15. místě a Miller nám právě teď odhalí, proč. Oni se ho zeptali, Jacku, co se stalo, protože jako tovární Ducati, Mugello, že jo, a tak dál. A oni ukazovali situaci, kdy on na startu byl vytlačený, nebo on řekl, byl jsem vytlačený do trávy, ale on do ní kámo najel. Já jsem to viděl. Ho nikdo nešťouchl, druhá motorka byla docela daleko od něho. Na MotoGP.com je někde video, kde to ukazujou. On najel do trávy a říkal, že mu chvilku trvalo, než si očistil gumy. No. A že už se z toho vlastně neprobral a že vlastně, jo, a že vlastně moc neví, jako, co by k tomu dál řekl. A to je všechno. To je všechno. To je dost smutný, ale ovšem. To si mohl vymyslet aspoň nějaký technický problém. Tak on už podle mě doma... říct, že mu ráno ve snídaní přistála moucha v jeho espresu. Něco, ale on už podle mě doma studuje smlouvu s někým jiným, že jo? Jako, víš, jako, že už je možná myšlenka má někde. A jako... přitom, když seděl v tom boxu před tím startovní procedurou, tak vypadal tak hrozně soustředěně, jako v té hlavně. Jsem si říkal, že byl takový typ a říkal, tak teď to bude závod, který prostě bude dobrý. On teď definitivně nedeliveroval a asi už se vidí v nákupáku v Mattinghofenu, kamaráde. To je dobrý vtip. No, hele, 16. místo Darina Bindra, kámo. Víš, že on měl jako long lap penalty ještě navíc. A pojel jak Dovizioza, tak Morbidelliho, jo? Dovizioza a Morbidelliho v Mugellu. To je prostě nováček na Yamaze. To je strašný. A z long lap penalty. To je strašný. Takže co teď jede Já tam mám nějaký vyjádření toho Morbidelliho, kámo, to je jak když mluví éterická víla. Dostaneme se k němu, ale jako... No, on byl vždycky takovej hodně toho. Byl, ale teď je to úplně jako jiný level. No, Darin Binder, masakr. Masakr. Jenom taky, zase maličko k tomu, jak se vykládají ty pravidla. To zase navazuje na ty penalizace, proč nedostal na Kagami. A Binder dostal 3 kola penalizace, teda ne, zase ten long lap dostal za to, že v tréninku crashnul pod žlutýma vlajkama. A mu se stalo to, že on do toho místa, on tam měl pomalu, on tam najížděl do 20 kiláků pomalejc, to prostě mají vole na telemetrii, vole na všim. A on se nějak jako ohlídl, nebo něco, jako co se děje, na něco najel a spadnul, protože na něco najel nějaký bordel na tráze.
ale přesto dostal penalizaci za to, že spadl pod žlutýma vlajkama. Jo? Takže to je jak kdyby doslovné dodržení jak kdyby těch pravidel, ano. Ale přitom je to jako... A dali mu po kulách. Je to jako blbost, nebo blbost. Prostě je to takový, nevím, jestli to úplně jako dobře zhodnocená situace. Za to nemohl, že spad pod žlutýma, protože evidentně opravdu jako fakt zpomalil. To, že ten race control občas jako udělá špatný rozhodnutí, některý jako mnohem jako velmi závažné, jako třeba v roce 2015, tak to víme, no ale tak prostě tak u něho to teďka byla taková jako maličku. Etericky vzkázal. Kámo, Franco Morbideri zase se odkázal na to, že Fabio Quartararo na té tovární Yamaze strávil víc času a že on kompletně rozumí tomu balíčku, který má k dispozici. A jo. A Morbidelli tomu nerozumí. Ještě na to neměl dostatek času. To je zajímavý, protože třeba dovidělo, co prej tomu jako rozumí. Jo. Jo. A prej on normálně v tom závodě to jako zkusil, ne? Tak Dovizioso je typický z Ducati jako taky ten stop and go rider. To znamená prostě, co nejdřív tu motorku rovnat, gasovat plyn a vystřelit zatáčky. Jasný, jasný. A Yamaha chce úplně opak, jo? Jasný. Nebo prostě chceš mít dlouhou dobu, nebo tam, kde získal Quartararo čas, je v plném nákladu na hranici přilnavosti ty pneumatiky, což Dovizioso jako neumí. A říká, že já se to snaží takhle dělat, jo? Protože ví, že to je ta cesta, kde na té Yamaze jako můžeš jet rychle. Ale že teďka v tom závodě normálně, jak už ho teďka nevím, jak už ho myslím, že jako předjel Gardner nebo někdo. No ho už muselo dotáhnět safety car, že jo, na první kole. tak prostě říkal, hej, seru na to, prostě jedu tady ten svůj stop and go. A jel o půl vteřiny rychlejc, než tím stylem, kterým se jako který snaží Yamaze adaptovat na Yamahu, který ty Yamaze jakože vyhovuje. A problém je právě v tom, že on prostě neumí ten styl. On to prostě neumí jet tak, neumí. Vzpomeňme, že Dovizioso 3-4 sezóny vlastně bojoval o titul, vždycky ho prostě sejmulo něco, někdo nevyhrál ty důležitý závody a tak dál. Byl prostě na špici a on má svůj facebookový účet a on tam on velmi pravidelně po každém tréninku, warm-upu a všude tam jako ukáže tady tuhle tu výsledkovou listinu a vždycky tam napíše akorát P20, P21, prostě dělá to po každým. No. No a teďka jak je tam furt... Člověka. No na to má si člověka, ale jako tím, že tam je vlastně nikdy, tam není nic lepšího než 20, tak je to takový smutný a on mýval jako tisíce fanoušků a teď tam jsou třeba jako 3 odpovědi. Hele, jsme pořád s tebou, jako to ještě dobře dopadne, my v tebe věříme. Je to takový jako smutná podívaná, jako na to, kde byl a na to, kde je teďka jako masakr. No, no Dovi měl ještě jedno jako šokující vyjádření, kdy řekl, že vlastně pokud nebude konkurenceschopný, tak MotoGP nepojede. Oh, to je surprise. Bylo hodně šokující a hlavně tím, jak skončila to RNF, jak skončilo s Yamahou, tak vlastně no. on je jezdec z Yamahy, že jo? On nemá smlouvu přímo s tím satelitním týmem, ale s Yamahou. Jo. Takže že o to místo přijde. Takže to je over. 100%. To, že by ho posadili místo Morbidelliho na Quartararovi, se pravděpodobně. To se určitě nestane. To se určitě nestane. Ale ani to, že by jako si to místo v tom továrně, teda satelitním týmu udržel, tak to je. A v té doku byl teda i Andrea Janone, kamaráde, jo, se tam poflakoval, se tam usmíval, že jo. On mu to vyprší někdy v půlce příštího roku. Ale jako, tam už ten už asi taky. Jako, já nevím, kdo by ho angažoval jako znova. Raul Fernandez, nic. Přeskočil s Michele Pirro, Remy Gardner. Jo, testovací jezdec, že jo, Remy Gardner, tam byla taky taková zajímavá vtipná věc. Kdo tam napsal? Pohledej, Romane, pohledej. Remy Gardner, prosím tě, má týmovýho, ne svojeho manažera, jo, který se jmenuje nějaký, jak se zapomněl to jméno, jsem se nenapsal, no to je jedno. Ale Pit Byrer, což je zase manažer jako KTMky, na plnou hubu řekl do médií to, že horší věc než COVID jsou někteří manažeři jistých závodníků. A měl na mysli zrovna manažera Remyho Gardnera. A on ještě někoho, teď nevím který, koho, ale... Jo, a ještě někoho, že říká, že ti borci, jako normálně jako ti manažeři těch jako jezdců, kritizují a pomlouvají ten tým, že jim prostě jako jednak smlouvy špatně a že motorku jim nedávají dobrou, materiály nedávají dobré. A říká, že už ho to nebaví tohle poslouchat od nějakých úvozovkách, nebudu říkat, co on řekl, nebo nebudu to parafrázovat, co jenom jako tak čumí do mobilu a jenom tam chodí kecají. Jak to má dělat tým prostě o x lidech, jo? No to si dokážu představit, že tam že Remyho Gardnera KTM se jako chcou. Ale že by možná bylo lepší, kdyby ten manažer chvilku držel hubu. Jo, že by jo, mu to jo. jako dost pomohlo v tom, aby si on to může posrat tam. Aby se v té KTM se jako udržel, jo? Takže tak, no, Gardner. Na 20. místě diskutovaný velmi hluboce Andrea Dovizioso. A na 21. Raul Fernandez a na 22. Lorenzo Savadori. No, ten dostal kolo, no. To je takový a ještě si něco řekneme. Bastianini mu.
A Suzuki, nebo co? No, no jasně, no Bastianini. Enea Bastianini. Proč spadl Enea Bastianini? Jo, a plus ještě bychom tady měli dopsat, že ho vcucl vzduchový pytel za Aprilii Aleše Espargara. Jo, to je takový, to brzdíš si, myslíš si, že zastavíš na příštích 10 metrech a najednou, jak kdyby ti někdo jako tě nakopl a ty potřebuješ dalších 5 a oni už tam nejsou. No což je kec, který bych mu zežral v momentě, kdyby to bylo na cílový rovince do bylo to pomalý brzdění, zatáčce, ale to bylo v relativně jako pomalý zatáčce, takže jako tam zapomeňte na nějakou... Tak něco prostě, říct musí, ale italská velká cena. No, najel tam prostě rychle, že jo, a už to neustále. Jen to zmávě potvrdilo tu nekonzistentnost, o které jsme tady mluvili. Minule vyhrál, teďka bohužel. A on přitom zase věděl, že reálně věřil v pódium prostě. A on řekl, že no na Bajaneu bych asi neměl, ale pódium by to bylo. No, to je docela velkou by prohlášení, že maličko. No a vzhledem tomu, že loni nakršoval do Zarka hnedka na startu, teďka to zahodil někde, nevím, co to bylo, půlka závodu nebo kolik, tak jako, nevím, no. No a Pol Espargaro, ten spadl tam, nevím přesně, co se stalo, toho tam moc jako kamery nezabírali, ale ten už je, jak se říká, podle mě, ve věčnej chlovišti. Jo, a ne, ten je taky kámo, jednou půl nohou v KTM se zpátky. Jo. Ty ale jako kdybych byl KTM, já bych asi lovil někde jinde, abych radši vzal třeba Mira nebo Rince. Rince, Mira nebo Miller. A ne prostě Pola Espargara, co on jako ukázal. Oni to asi loví, jako. KTM to asi loví, ale tam zase budou dlouho špekulovat. Možná, že to je jenom taková návnada, aby se jako o to lidi zajímali, nebo novináři. A... No tak jo, přátelé, takže my jsme asi jako na konci, my jsme vyčerpali naši studánku a záležitostí, které jsme tady měli. Dnešní lekce italštiny do konce. Přesně tak. Nezapomeňte na naši úžasnou soutěž. Podcast roku, kdo ještě nedal hlas. Ne, já jsem myslel to, aby tě pojeli. Jo, důležitější. Na PlayStation, to je důležitější soutěž. A vlastně uvidíme se brzo. My se uvidíme brzo. Způsobíte to, že se Milda rozvede. A protože veškerý svůj čas bude trávit tím, že bude sedět za obrazovkou PlayStationu a bude drtit časy v Mugellu, abych já musel rozdávat trička, jo? Tak je to máme vaše chyba. Těch okruhů je tam kámo kolem 20. Nepočkej, ale se bavíme jenom jeden konkrétním. Jenom jeden konkrétní. No jenom to Mugello, jenom v tom Mugellu, aby byli před tebou. Jo, já jsem jim říkal, ať si vyberou, které chcou okruh. Ty věci, že máš najetý všechny ty okruhy a všude ne, máš najetý ale když tam čas. Někdo bude a řekne, tady, tohle, tady tenhle ten čas poraž, tak se budu snažit, že jo? A když no ale jako ten blbost to nemůžeš takhle říct, takhle by ti napsalo 50 lidí, že jeden je tamto, jeden je tamto, tamto, tamto a ty bys fakt jenom hrál. Ale uvidíme, co se stane, uvidíme, co se stane. Mugello. Mugello. A máte na to do dalšího závodu. Kdy další závod? To fakt, no to teď, je tento týden. Tento, výborně, tento víkend. Na, tento víkend. V Barceloně. Deal ne, jo? Dobře. Ve Španělsku, v teple, uvidíme, jak to bude fungovat. Espargaro má, Aleš teda, má velký ambice, měl by to být skvělý závod. Takže se vidíme za týden, přátelé. Zdar. Furt plnej. Furt plnej.